staršího typu MI8. Hlavním rozdílem bylo přemístění vyrovnávacího rotoru, tedy malé vrtulky vzadu na ocase z pravé strany na levou a instalace výkonnějších motorů TB3 117. Já nebudu teď moc komentovat, protože se zastavím před vámi před diváky a neslyšeli byste vůbec nic, takže pak využiju té malé chvilky, až bude létavý prostor. Takže můžete si přátelé, jenom chtěl říct, že z vrtulníku je vidět a čas na všechno. Takže pokud chcete piloty pozdravit, zvedněte ruce a můžete jim zamávat. Budou mít určitě radost. Každý pilot má radost, když může komunikovat se svými diváky a tady je na to opravdu čas. Možná, že vrtulník se třeba ukloní a pozdraví i vás diváky. Tak to vypadá jako na módní přehlídce, představení ze všech stran. Trošičku froubání. A teď už se vám chtělo diváci doložit. Svojí nesmazatelnou slávu si zasloužil při základě německých kolem se a směrem z Bosny a Hercegoviny. Zde čelili mezinárodní díky velmi těžkým komunikačním podmínkám. Kanadští vojáci byli podlehlé horské oblasti a docházelo k palivu zásoby i zdravotnický materiál. Kvůli extrémním podmínkám a historickým však většina západních
vodě snadné celkem je, pokud nefouká vítr nebo není pod tím něco zavěšeno. Ale větší problém je ten, že v případě, kdyby došlo k vysazení motoru, tak tento vrtulník prakticky a jeho posádka nemá žádnou šanci. A to se totiž mohl vrtulník při vysazení motoru zachránit, musí chladit alespoň jedna ze dvou věcí, a to buď velká výška, nebo dostatečná dosledná rychlost. Jinak není rozhodčila klasickým zamáváním a pokračuje zpět na západ, tudíž směrem na základnu Vekbelík. Takže jsme